Píšu z Darwine. Dneska budeme mít na večeři brambory. Dáš si taky? Ne, já nemám rád brambory. Haló, ze mě volá Darwina, jsi tam? Ne, já nemám rád brambory. Nebo já vím, že nemáš rád brambory. Mám pro vás zprávu. Pro mě a pro Spekose je špatná, ale pro tebe je dobrá. Chceš ji slyšet? Ne. Tak dobře, povím ti. Když jsem hrál Minecraft, tak jsem si řekl, že bych mohl pohnout zadkem a zavolat do obchodu, aby nám dovezli brambory. No a? Přesně jsem jim popsal adresu, jenže místo toho, aby řidiči zamočili doprava, tak jeli rovně. No, a tím pádem naše brambory mají naši sousedé. Tobě to teď přijde strašně vtipný, co? Určitě nás nemožníš na Facebooku. No tak nic, jdu do kouta plakat. Haha, trubové.